Jak vole už natáčíš. Hej Mário? Jo. Jaké vole? Cože? Je to tady na hovno, veď? To fakt boží. No je to tady strašně dvojčí je furt, tyhle sluníčko nesvítí. Ale nevím, kde máš ten tabák. To v píči. Paňko, řekneš nám něco aspoň. Co bys chtěl říct? Davide, řekneš nám něco aspoň? Na kameru. To bys si chtěl slyšet. No tak, jak se ti tady líbí? Fakt krása. Ty krása. Eliško, máš pro nás nějaký vzkaz domů? To tady super. Všichni se měli. Kdyby nás tady třeba našli mrtví, víš co, takže. Já nemůžu najít svoje tričko a klobouk, co je ze včera. Luci, Ano. řekneš něco domů, kdybychom tě pak už neviděli? Že jsem vás měla ráda. Že to bylo krásný. Jenom nás, nebo i rodinu trochu? Jo. Pájo, pošleš domů aspoň vzkaz? Zprávu. Postarejte se mi o aparát a tak. No a já doufám, že to přežijeme.